Takže zdravím, mé jméno je Erto a chtěl bych vás jménem GMS Reviews týmu přivítat u hry Amid Evil. Neboli M.I. Devil, pokud dáte mezeru mezi A.M. a E. Devil, tak z toho vznikne něco úplně jiného. Každopádně, o co se tady vlastně jedná? Jedná se o old school střílečku, ale nejen takhle jako old school střílečku, protože samozřejmě ve hrách jako je Quake, jako je Doom, máte většinou takové zbraně jako je brokovnice, samopál, raketomet, popřípadě nějaký hřebíkomet, ale Amid Evil je v skutku unikátní jednou věcí a to je tím, že na rozdíl od ostatních z těch stříleček je zasazen do fantasy světa a tomu odpovídají i zbraně, i nepřátelé a všechno tadyhle z toho okolo. Takže to si samozřejmě v rychlosti ukážeme, ale nejprve se pojďme podívat do nastavení, které si myslím, že velmi příjemně potěší každého, kdo hru zapne, protože nabízí to opravdu hodně, nabízí kromě klasického nastavení, ať už grafiky, zvuku, které teda zrovna jako jediné až tolik dobré není, neboť nemá mastery slider. Nabízí kromě těchto základních nastavení také nastavení typu, že si můžete do hry zapnout nějaké různé režimy, třeba jiné režimy barev, můžete si nastavit svůj crosshair, jsou tady dokonce, myslím, že někde i knajtí cheaty, když to si nejsem jistý, to asi v nastavení přímo ne, ale je tady toho skutku spoustu. Prostě nastavení tak, jak by mělo být, i dokonce HUD scale si můžete upravit. Je tady toho fakt hodně, takže pro všechny fanoušky nějakého toho komplikovanějšího nastavení, kteří si rádi hru upraví vždycky podle sebe, je tohle rozhodně veliké plus a s nastavením se dá opravdu hodně vyhrát. Každopádně my se už půjdeme podívat na samotnou hru. Dále hra nabízí ještě kodex, ve kterém teda jsou právě ty zmiňované cheaty a můžete se zde dočíst něco k příběhu, který samozřejmě je možná o něco méně důležitý, protože přece jenom do old school střílečky jdete hlavně s tím, že si jdete zastřílet, než abyste sledovali nějaký komplikovaný příběh. A dále hra nabízí ještě jakýsi manuál, kde můžete vidět, co dělají jednotlivé pick-upy, power-upy, jednotlivé zbraně a tak dále a tak dále. To všechno ještě vývojáři samozřejmě plánují updateovat, neboť se hra, jak tady můžete vidět, nachází v early accessu. Tak, my tady už skočíme do samotné hry. Hra nabízí dva režimy. Prvním z nich je samozřejmě kampaň, což je poměrně očekávatelné, a Horde režim, což je vlastně jedna velká arena, do které na vás chodí postupně těžší a těžší vlny nepřátel, to si ukážeme na konci videa, a vaším úkolem je přežít co nejdéle a získat co největší score. Hra nenabízí žádný multiplayer, je to čistě singleplayerová záležitost, tudíž není nad čím přemýšlet a pojďme se vrhnout do samotné hry. Tady vidíte příběh, který nám hra, i přesto, že jsme se ho nechtěli přečíst z kodexu, tak trošku nutí, ale my to můžeme přeskočit pro naši potřebu, nebo od toho tady úplně nejsme. A vrhneme se do již samotné hry, která a vás možná překvapí, ale tento grafický engine, ač vypadá, že ta grafika, že je taková více pixelovitá, tak hra běží na Unreal Engine 4. Je to v skutku hodně modifikovaný Unreal Engine 4. To vám asi jistě došlo, neboť většina her, co na něm běží, má spíše takový realističtější nádech. Tohle je spíš takový víc pixelovitější, víc takový kreslený. Ale je to rozhodně zajímavý a přestože se jedná o Unreal Engine 4, tak se vývojáři dušují tím, že hra poběží i na toustovači, což můžu potvrdit, neboť běží na mém neherním notebooku naprosto skvěle, sice teda na nejmenší detaily, ale na ty nejmenší detaily je to skoro stejné a je to víceméně úplně nádherně hratelné, takže to je rozhodně plus. Tak, jinak, začínáme se Sekirou, což už je první poměrně odklon od těch old school stříleček, i když ne až tolik, protože v Quakeu je vaše zbraň na blízko také Sekira. No a u Quakeu ještě zůstaneme, neboť to, v čem se teď nacházíme, je kromě první úrovně také zároveň výběr obtížnosti, protože hra nemá, jak jste si všimli, výběr obtížnosti v menu, ale nachází se ten výběr obtížnosti až, já to možná ještě trošku slyším, dovolením, abych byl taky slyšet, že... Tak, muzika to je sice pěkná, ale důležitý je, co říkám já. Tak, samozřejmě výběr obtížnosti se nachází přímo tady před námi. Máme tady vchod do lehké obtížnosti, máme tady vchod do medium obtížnosti a zde najdeme vchod do těžké obtížnosti. My si pro naše potřeby zvolíme obtížnost střední neboli medium a jak vidíte, musíme tady přeskočit tuhle tu díru, což když se nám nepovede, tak to prostě musíme zkusit znova a hra nám řekne, že možná tato obtížnost není vhodná pro nás.
což pro nás hodná určitě je, protože tuhle hru už jsem hrál opravdu hodně. Je to hra skvělá, takže už jít nám skoro jako svoje boty. A ocitli jsme se teda už v samotném výběru úrovní, kde vlastně by mělo být 7 světů. V každém z nich 3 úrovně plus jeden boss level. Zatímco ve hře je dispozici pouze 4 světy. Další 3 jsou plánované v postupných updatech. Ale myslím si, že už i samotné 4 světy nabízí skutku dlouhou herní dobu a velkou porci zábavy. My se teda vrhneme do toho prvního světa, ukážeme si jeden level ze hry a představíme si nějaké mechaniky, které hra nabízí, i když moc jich samozřejmě nebude, jedná se spíše o, jak už jsem říkal, old school stříhočku. Zajímavé je spíše to zasazení, jak už jsem říkal. Jak vidíte, nacházíme se tady v nějakém Selenic Strongholdu, jak se tento level jmenoval, nějaké pevnosti. A začínáme tady takhle krásně na takovémhle výstupku, což není vůbec problém, protože můžeme samozřejmě takhle skočit dolů a voda zbrzdí náš pád. Jinak ve hře ale není ani fall damage, takže pokud by tu voda nebyla, přežili bychom tak jako tak. Tak, samozřejmě jako všechny old school střílečky i tato má své secrety, nicméně tento prozatím vynechám, protože nechci být nabůstěn lepší zbraní do začátku, když to s tím vývojáři jakoby nepočítali v uvozovkách. A vrhneme se již na samotné hraní, což tady už máme první nepřátele, které můžeme takhle krásně rozseknout Sekiro v Bejpu, nebo jim prostě odseknout hlavu, možností je spoustu. Sami jste viděli, že i přesto, že hra je kreslená, tak z nich normálně stříká krev, odpadají jim končetiny, takže z tohohle hlediska je rozhodně plus. No ale samozřejmě hra není celá jenom o tom, že budete bojovat na blízko, to by se tomu nedalo ani skoro říkat střílečka. Hned takhle z kraje samozřejmě dostane svůj první zbraň na dálku. No a vidíte, že se nejedná o nějakou pistoli, samopal či co, ale jak už jsem zmiňoval, jedná se o fantasy zbraň a konkrétně o magickou hůlku, která střílí jakési vodní orby, které myslím si, že jsou dokonce i naváděné. Tady už máme pokročilejší typ nepřítele, který dokonce umí dělat ty útoky na dálku pomocí seknutí svého mečíku. Tak, no a tenhle ten level je vlastně zajímavý tím, že by vám měl představit tak nějak všechny mechaniky, co tato hra nabízí, takže hned zkrátka tady máte dveře, které jsou zamčené jak stříbrným klíčem, tak zlatým, to znamená, že jak nám hra radí, musíme jít nejdřív sem a pak sem, na každé straně najdeme jeden klíč a oboma těma klíči se vlastně dostaneme na konec levelu. Takže to bude cílem vlastně mým v dnešním videu vám to ukázat, tuhle cestu k těm dvou klíčům. Tak a hned takhle tady máme další mechaniku, která je, dá se říct, unikátní, i když u pár stříleček už jsem ji taky viděl. Vlastně ze všech nepřátel padají duše a když nasbíráte určitý počet duší, tak se na vašich zbraních aktivuje takzvaný soul mod. Co to je? Znamená to v podstatě, že z vaší zbraně se stane neuvěřitelný vraždící mechanismus, začne mnohem rychleji střílet, začne střílet mnohem silnější projektily a v podstatě jste s ní skoro nezničitelný. Jak můžete vidět, sebral jsem teď legendární duši, která mi tento power up instantně nabije a můžu takhle krásně ničit nepřátelé. Zajímavé je pak soul mod Sekiry, který vlastně ze Sekiry udělá takovýhle milínek na maso, což si možná ještě ukážeme, když nám soul mod vyprchá, ale nejspíš asi ne, no, stihli jsme to, nevadí, ukážeme si to příště, určitě se nám to povede minimálně ještě jednou triggernout tadyhle ten soul mod. A je vlastně spustitelný tím, že vystřelíte, ale dá se to nastavit v nastavení i na vedlejší tlačítko, takže si ho můžete třeba ušetřit. Nemusíte ho vypustit hned, jak se vám nabije. Což mimochodem přidali vývojáři na žádost fanoušků, což je poměrně hezké, že si takhle všímají vlastně svoji komunity a třeba i dají na nějaké jejich rady. To zase až tolik studií nedělá. Tak opět si zvedneme nějaký ten secretík. Jinak možná jste si všimli, že zbraně zde nejsou poháněné na náboje, ale jsou poháněné na manu. Taky samozřejmě smysluplné, když nestřílíme nějakých konvenčních zbraní, ale opravdu využíváme poměrně magičtější nástroje, když to tak řeknu. Tak, tady vystřelíme na runu, tím se dostaneme dál. No, každopádně, jak už jsem říkal, každý svět má teda 3 levely. Jsou opravdu hodně odlišné, přestože se jakoby každý svět odehrává v jednom prostředí, tak většinou ty levely dokážou vždycky nabídnout úplně něco nového, nějaký nový prvek, nějaký nový styl hratelnosti, nové nepřátelé. Jako třeba tady máme takového arcimága, dalo by se říci. Je to vlastně takový těžší nepřítel, ale zase není úplně nějak nezničitelný, aby to nebrzdilo tempo hry, protože nikdo úplně nemá rád vyloženě nějaké přetankované nepřátele, jelikož
konkrétně zrovna právě ve old school střílečkách by to velice brzdilo tempo hry a to je poměrně nechtěné. Tak, vydáme se tady pro zlatý klíč, jelikož stříbrný jsme našli. Jak můžete vidět, můžeme i plavat a hra je vskutku opravdu rychlá. Vývojáři teďko dokonce upravovali i umělou inteligenci nepřátel. Dřív byl mnohem agresivnější, teďko se snaží spíš uhýbat projektilům nebo na vás jít trošku takticky. Což možná takhle není vidět, protože používám tuto zbraň, u které jsou ty projektily naváděné. Takže i když se ty nepřátelé občas snaží uhýbat, tak je to poměrně neúspěšné ta jejich snaha. A samozřejmě ale potom jsou tam i jiné zbraně, které mají projektily, se kterými už prostě musíte mířit a takovým se ty nepřátelé dokážou vyhnout. Můžu vám i odrážet někteří, ale to až většinou v pozdějších levelech, kdy už je hra samozřejmě těžší, neboť nabírá na obtížnosti s postupujícím časem. Tak tady si můžeme ukázat tu sekírku v akci. Pěkný mlínek na maso, ano, ano. Takhle to mám rád. Tak. Takže jak vidíte, feeling ze zbraní určitě velice pěkný. My si v tomhle videu určitě ukážeme ještě jednu. Ale nic už jich spojovat nebudu, to už nechám na vás, pokud si to povidíte. Abyste taky měli nějaké překvapení. Protože o tom to taky trošku je. Objevovat si tu hru sám. Takže tak. Blížíme se už ke zlatému klíči. Máme tady zase toho arcimága, který bohužel není schopný moc vystřelit, protože když do těch nepřátel většinou střílíte, tak nejsou schopni vám ten útok vracet. To je taky poměrně zajímavá mechanika, ale nic úplně nového, to už bylo viděno i v několika jiných hrách. Tak, my už máme oba klíče, můžeme se dostat dál a ukážeme si teda ještě tu další zbraň, která je poměrně unikátní. A pak se přesuneme ještě v rychlosti na Horde mod. Tak, tady nový typ nepřítele, kteří nám tady zničili mostík, takže musíme se vydat takovou oklikou menší. Jinak, co se zničitelnosti prostředí týče, tak tohle byl pouze skript. Prostředí to zničitelné většinou nějak není. Možná nějaké malé vázy nebo v opravdu malé míře, ale nějak jako velká zničitelnost prostředí tu není. Tady už je ta další zbraně, to vlastně meč, který můžete takhle vrhat magické vlny. A zase, je tu něco nového, i když to funguje na principu třeba nějaké brokovnice nebo něčeho takového, protože to vlastně dává plošní damage, tak působí to neokoukaně. Hraje se s tím neokoukaně, hraje se s tím dobře. Zároveň to funguje trošku jinak než konvenční brokovnice, protože má to trošku jiný, má to trošku jinou rychlost střelby a zároveň jakoby má to i ten svůj soul mod, který u tady toho meče vlastně funguje tak, že ty projektily se odráží od stěn a ještě proletí skrze nepřátele. Tak, to by bylo všechno z kampaně, co si tady ukážeme. Teď teda ještě v rychlosti skočíme na ten Hordes of Evil mod, jak tomu vývojáři říkají. Ten byl nedávno taky updatenut a máme zatím na výběr ze dvou aren, jestli se nemýlím. Ano, z této a možná ještě z této. Tak z této ne, snad to ještě není hotová. Dobrá, takže ještě z támhleté. Tak, my si zvolíme tuto a ukážeme si teda v rychlosti, o čem to je. Já tady nebudu sbírat všechny ty zbraně, co jsme neměli v kampani, abych vám je nevyspojiloval, jak už jsem říkal. Tak a vidíte, přichází první vlna. Máte tady všude rozházené takové nábojky, životy, pick-upy, prostě všechno možné, co vás napadne. No a vaším úkolem je, jak už jsem říkal, prostě a jednoduše zničit všechno, co na vás přijde. Jakmile se to stane, tak na vás přijde další vlna a pak další a pak další. A takhle to pokračuje vlastně do nekonečna, do prostě a jednoduše neumřete. Jediný takový menší rozdíl od klasického zabíjení v normální kampani je pak ten, že pokud zde dáte double kill nebo triple kill nebo něco podobného, tak vám to announcer řekne, napíše se vám to na obrazovce, abyste se jako cítili trošku víc cool, ale jinak je to v podstatě to stejné, je to čistě prostě režim, ve kterém můžete porovnávat své skóre s ostatními hráči. A další věc, ve které se to tady ještě liší, je ta, že jsou zde nepřátelé na mixování úplně ze všech světů, což v kampani žádný takový svět zatím není, kde by bylo víc nepřátel z víc světů najednou, ale je tam vždycky právě jeden set nepřátel a pak už je dále ve hře neuvidíte, což na jednu stranu může působit trošku nevyužitě, na stranu druhou to zase nechává ve hře jistou variabilitu, kdy se
společně s prostředím mění i vaši protivníci a to si myslím, že je rozhodně spíše k dobru věci, nežli k nějaké škodě. Tak, každopádně, to bude ode mě všechno. Já doufám, že se vám tohle video aspoň trochu líbilo. Pokud ano, tak si určitě hru to pořiďte, nebo se alespoň podívejte na nějaká videa z ní. Cokoliv, jakkoliv, jakýmkoliv způsobem podpoříte vývojáře, bude rozhodně dobře. A já už vám nezapomenu dodat, že určitě nezapomeňte zajít na naší stránku Kurátora na Steamu. Vycházejí tam pravidelně recenze na spoustu různých her, takže pokud by se vám třeba nějaká líbila, můžete využít naší recenze, ujistit se, že hra je skutečně dobrá a sami si ji pořídit. No a určitě ani neuškodí, pokud necháte like či komentář na našem kanále a popřípadě si přihlásíte i odběr, protože stejně jako recenze budou i videa vycházet pravidelně, většinou k hrám, které budeme recenzovat, ale občas se stane, že prostě nejprve vydám video, až pak recenzi, jo, bude to prostě různý, ale většinou by to mělo být vždycky podle těch recenzí, co vydáme. Tak, ode mě je to všechno, já vám tedy děkuji za pozornost a uvidíme se zase příště. Zatím ahoj!